Tak, já bych vás jenom chtěla upozornit, že budu dělat deník miminka zpětně, protože jsem si dala tak nějakou 3měsíční pauzu, takže to budu dělat i zpětně. Takže co nás potkalo v prvním měsíci? Tak dovezli jsme si ju z porodnice, malou Míšu, seznámili se nám holky, Evička úplně nadšená, pomáhá, když brečí, tak jako mami, tati, vstávejte, Míša pláče, běžte za ní, tak to je úplně jako to, podává dudlík, podává plínečky a je prostě u všeho. Co dál? Jsme teda menší, docela jsme nepřibírali, takže jsme museli nastavit mléčnou výživu. A co jsem chtěla říct k té mléčné výživě? Tak, nedařilo se mi kojení, už u Emičky jsem jela jenom z jednoho prsa. Teď jsem měla vlastně jedno prso jenom v porodnici a jakmile jsme přišli domů, tak prostě konečná. No, takže jsme to museli nějak řešit. No a co první člověka napadne, to nejlepší samozřejmě, že jo, značka Nutrilon, tak jsme koupili Nutrilon. A musím říct, jako na jednu stranu, že z něho vůbec, ale vůbec neblila, ale naopak ji strašně zabetonovalo. Takže jako naše dvoutýdenní miminko dělalo bobky jako dospělý člověk. A teda jako dala si s tím chudák práci. No, začali jsme to řešit, až když jsme byli vlastně u doktora. A pan doktor vlastně viděl přímo, jako, že začala kadit před ním, tak jsme to nějak začali řešit. Tak mě napadlo teda hummy. No jo, jenomže jsem teda zjistila, že hummy a Nutrilon jsou úplně stejná firma, takže složení bude tak nějak stejný, plus ještě začala blít z toho, jo? Takže hummy taky ne. Potom jsme teda zkoušeli Baby Dream, nebo Baby Love, něco z Rossmana, jo? Takové to za 150 korun, to Emičce vyhovovalo, tak říkám, tak třeba bude taky taková levnější mlíková, že jí to prostě bude vyhovovat, no v žádném případě. No, takže furt jsme měli teda zácpu, furt nás trápilo bříško, pořád teda jako hruza. No a nakonec jsme teda díky mojí kamarádky, zdravím, ahoj, co má prostě dvě dvojčátka, tak mi doporučila Sunar AR. Je tam přímo na krabici, teda plechovce, napsané, že je proti plinkání a zácpě. No musím říct, že už po první dávce byl vidět snad jako projímavý účinek. Není žádné 14 dní a budete znát výsledek, u nás to bylo okamžitě. Takže celý den jsme kadili. Nejdříve jako samozřejmě bobky, pak jako řidčí s bobkama a pak už jenom průjem, jo? Takže to se pročistila, jako čistila se 2 dny. No a pak vlastně už každý den prostě základní stolice. Jinak nám třeba 3 dny nekadila předtím a tak. No ale pak samozřejmě bylo bolení bříška úplně neskutečné. No takže Sunar AR, plechovka pro ty, co trpí hodně na zacpu. A takže pro všechny, kdo místo vaječiny, tak jak to má být, mají bobky a prostě nebo bolení bříška, nebo nám, nebo zvrací, aby zbytečně nemuseli kombinovat třeba normální mlíko plus Nutriton nebo jakýkoliv AR-ko jiné. Takže někteří to třeba takhle kombinují, že nejí normální a AR třeba 2. Opšík, ano. No, takže takhle, my máme teda Sunar AR, jsme s ním spokojení. Hurá. No a toť náš první měsíc, takže koloběh kolem plínek, kolem bobků a kolem hledání správného mlíka, protože mamce to jaksi nejde. Tak, a teď vám pustím moje záběry za tenhle měsíc. Tak se koukněte a dejte like, odběr nebo komentář. Všechno mě potěší, všechno mě inspiruje a nebo mě podpoříte. Tak ahoj!
tamhle zvířátka. Jsou tam zvířátka. Je tam kravička, že? A koníček.